Kuplet o rychvalském odpustě a slavném boji místního Roma s nebezpečným škrtičem vycvičeným k dušení zaživa a aj k odebrání života až ku smrti. U výročí upalení mistra Jana Husa na rychvalském rinku odpusty konat se musa. Je to tak za kapitálu, bylo za komáru, kdo tam nebyl, nepochopí, nemá o tým páru. Turecký med, kokos parky, taky vata cukrová, teplé pivo do kelímka, bulka makova. Vždycky tam jsou kolotoče, drahy husenkové, střelnice, autička, labutě plastikové. V jednom roku taky cirkusáci dorazili, u kostela za hajzlami stanci postavili. Turecký med, kokos parky, taky vata cukrová, teplé pivo do kelímka, bulka makova. Ve fraku pak vylez chlopek, taky v majtkách baba, do lejka vyzvávali, že bude zabava. Jestli prý kdo odvážný, tak ať přijde zadem, že dostane 5 kilo, pobije se s hadem. Turecký med, kokos parky, taky vata cukrová, teplé pivo do kelímka, bulka makova. Jak to chlopí uslyšeli, slechy zastřihali, všecky ovšem vyřadili, pobili, ožrali. Jediný, kdo nevypadal, že se hned poblije, byl plešatý Vince Kůžo, cikán z kolonie. Turecký med, kokos parky, taky vata cukrová, teplé pivo do kelímka, bulka makova. Les nebylo za 50, svíni se to hnusí, děcka ale chtěli vidět, jak se Pužo dusí. Kultura je prostě drahá, jiné cesty není, staně hic a smradu plno, no na vybulení. Turecký med, kokos parky, taky vata cukrová, teplé pivo do kelímka, bulka makova. První nožďama házali, potom žonglovali, pak se klauni v kamizolách do řiti kopali. Baba ve svícavých plavkách na hrazdu skočila, kyta pěkně rozhodila, nic se negaňbila. Tím úkonem rozrušila nejedného muža, děcka ale začali řvat, my chcem vidět puža. No a už je tu ta chvíla, bubny virblovali, hada v trokách do maneže 4 chlopy dali. Plas byl tlustý jako noha, pohled neměl míli, jak to cigán Vincek viděl, tak byl naraz bílý. Lež spocená pohled divy, ruce se mu třesu a už k němu cirkusáci žlutou krajtu nesu. Zapasit musíte v kleku, Vinskovi sdělili, pak mu hada dusivého na krk nasadili. Platce oběti přivinul, potom zatnul svaly, Romovi vylezly oči, žily naskakali. Jak nebudeš moci dále, no tak zvedni ruku, pojď ti had už típne hlavu, ty můj snědý kluku. Vincek drží zuby skřípu, pohled plný rmutu, 500 on dostane, když vydrží minutu. Had měl škrtit jen ku krku, nedbal však pokynu, posunul on zavit dolů, zmačknul oblast dýnu. Vincek tiše zastenal, pak ozval se zvuk bublavy, jak se tělo vzdalo svojí celodenní potravy. Principal jen zapištěl a hryznul do klobouka, to už se však vrchu hnula snědá romská ruka. Plas se kolo Vinska krutil, jak by byl zjednaný, ze předu byl zeříganý, ze zadu ze strany. Nežli krajtu odstranili a dostali Roma ven, byli všetci cirkusáci od ziganců odhoven. Dlouho potom po Rychvaldě lidi vzpomínali, jak po akci cirkusáci s Vinskem vydupali.
5 kilo nedostal a prito byl trest mírny, bohat a její kosty mi šly rovnou do čistírny. Jaké je tu poučení, jasné je tím pádem, nepřežer se Segedinem, když se jdeš být hádem.